Tak, to asi máme... Já potřebuju člověka. Opravdu, nebo nejlepší by bylo, kdyby se mnou komunikovali všichni lidi, kteří chtějí... Můj demo. A už teďka začali psát svoje... Až přirátě domů, tak se subírovat, co se jim jako líbilo, na takovou Filipiku, Fajeton... Můj demo. Potom turnaj, něco takového sepsali. Já to udělám, já to mám spousty ilustračních fotografií, to není vůbec problém. Demo. Ale je důležitý, aby byla vlastně vůbec nějaká batáž. Řekl to hezky, co se vám líbilo. Ne, abyste se nějaký... Můj její demo. Co se vám líbilo? Takže to byla druhá věc. Můj její demo. Jo. Tak bychom se tady udělali koncertní germáci, kteří jsou demo. Kompletní sestavy, takže by se tady udělala takový jazzový kombo, muzika. A záleží jenom prostě na tom, jestli lidi budou pít. Můj demo. Já si myslím, že by to bylo dobrý se soutěž, já znám, že se rovnou soutěž s 5 korunou, to se rozumím 5 korun na to. Ne. Můj demo. Dobře teda, no, tak bez 5 koruny, no, ale to bylo všichni švidlova. To se nepozná. Soutěže mohou být, já mám několik typů na soutěže, myslím, že by vás velice zajímaly třeba soutěž z oboru poznavač. Můj demo. Já myslím, že je spousta tady lidí, nebo... Je nás málo znamců. Nebo hymny, třeba spousta lidí. Můj demo. Třeba hymnu naší generace. Ano, třeba afgánská hymna je strašně zajímavá, zní jako kolínek, to spousta lidí neví. To vám můžeme zahrát. Můj demo. Ale to bude až teprve po té, co se v finále routí a už nebude o co hrát a prostě se všichni... Můj demo. Mně se na životě nejvíc líbí, jak je zajímavý. Můj demo. Kolikrát jsme si stokrát řekli, že nevím, jestli by dělat dobře, jako že pevně. A je to. Můj demo. Já myslím, že vám potřebujeme hlavně finalistů. Hodně štěstí. Zdraví. Můj demo. Šťastně veselý. A všechny si vás postupně dovolují pozvat do studia k malému improvizovanému rozhovoru a kdo tam nepřijde, ten nepůjde. To je pro dějiny.
Mojej temu.